Srdečně zdravím, tady je Radžniš a vítám vás u milého výkladu na neděli, který si můžete pustit v neděli, anebo teď při pátečním večeru, je to jedno. A uvidíte, o čem to pro vás bude, jestli to je čistě výklad na neděli, na to, abyste si shrnuli nějak ty svoje dny, nebo jestli je to výklad, se kterým si budete pracovat další dobu. Já tady v něm nepoužívám svoje karty, používám tady takové andělské kartičky, abychom taky občas měli i jinou energii, abychom se obohatili něčím jiným. No a uvidíme. Odpoutejte se, tak se nám tady pěkně vykrystalizovala tahle karta sama. Odpoutejte se. A zdá se, že v tom, co vy teď řešíte, až příliš často jste v těch myšlenkách, hledáte nějakým způsobem řešení pro svoji situaci. A teď jediné, co můžete udělat, je, že se odpoutáte úplně, až řekněme, na ty kořeny od toho problému nebo od té situace. Trošku mi to připomíná a něco málo ze života, když člověk vlastně třeba chce vydělávat korunky a blokuje si tím přemýšlením věčným a očekáváním to, že se někdo objedná, přijde, že udělá nějaký dobrý obchod a pak bude stačit to, že dostane chřipku a tam vlastně nic nechce ani pracovat a najednou se ty objednávky začnou sypat. A proč? Protože jsme se vlastně jednoduše odpoutali od té naší myšlenkové aktivity, která se točí dokola kolem nějakého našeho problému. No a je to na vás, říkají karty. Nemůžete tady v tuhle chvíli říct, že za to, že se vám v nějaké věci nedaří, že za to může někdo jiný. Samozřejmě je to vždycky jednodušší to tak říct, ale zdá se, že tenhle ten krok je teď na vás. Samozřejmě na přáních je vždycky to nejtěžší, je pustit. Je to nezabývat se jimi. Mně třeba pomáhá, když si přání jednou za rok na svoje narozeniny namaluju na plachtu, tu plachtu si procítím, požehnám, raduju se nad ní týden a pak ji schovám do šuplíku a už se o ní nestarám. Nestarám se o to, jak vesmír pomůže v tom, že mi naplní ty přání a ostatně ani už na nich netrvám víceméně. Jsou přání větší a jsou přání menší. U těch větších to člověk stejně vůbec nevymyslí. A na druhou stranu člověk mívá někdy dojem, že když to vymyslí, že jako nelení. Ale musím vám potvrdit ze své vlastní zkušenosti, že co nepřijde intuitivně nebo co nepřijde samo, tak je pak většinou vynucené, je to na silu a vlastně to nefunguje. Jo, takže všechno potřebuje i svůj čas a nějaké věci potřebují ten čas k tomu, aby okolnosti uzrály, jo? Že co bude, k čemu bude, že budete mít, já nevím, skvělý produkt nebo něco, co chcete prodat, když jednoduše nebudou lidi okolo vás naladění na to, co chcete říct, nebo co chcete prodat, nebo co chcete jako vůbec sdělit tomu světu. Když to teď vstánu na tu svoji knížku, co prodávám, no tak jsem si počkal 18 roků, no, tak teď jsem ji vydal. Jo, ale a vy tam můžete mít cokoliv jiného, jo? Co chcete nějakým způsobem vyřešit, chcete dosáhnout určitýho výsledku a prostě to nejde a nejde a jediné, co můžete, je odpoutat se. Když to uděláte, tak co můžete očekávat, když teda pomineme ten kalkul klasický, jo? Když pomineme ten kalkul. Lásku. Můžete očekávat to, že ta situace se vyvine ve prospěch všech, tedy
že se nějakým způsobem ještě trošičku pozmění nějak ten váš plán. Když tady mám tu kartu, tak mi chodí, že to je vlastně podobný tomu, když chceme někoho manipulovat do toho, aby udělal něco, co chceme. A vlastně my se ho ptáme jenom na oko. Jo, a co bys chtěl dělat? Chtěl bys si smalovat? Tak si maluj, ne? Ale vlastně tady ta karta říká, že v té naší otázce, kterou řešíme, bude ještě hodně důležité to, co chce ten druhý, nebo co chce ta druhá strana, nebo co vyžaduje vůbec ten okolní svět. Protože, řekněme, vesmír, když má něco stvořit pro nás, nebo nám má nějak odpovědět, tak to jsou nekonečné nitky, které se rozbíhají skutečností a které utkávají ten příběh, který nám ve výsledku má dát to, co chceme. Jo? A musí být v souladu s tím vyšším plánem a musí být v souladu se všemi ostatními. Říkám musí, protože tady předpokládáme to, že nám jde o nějakou čistotu. Že nám nejde o egoistické prosazování našeho přání. No, co vám trošku brání v tom, abyste se odpoutali? Že máte tendenci ještě hledat znamení. Potvrzení. Že vlastně jako chcete dokola a dokola potvrzit něco, na čem vám záleží. Takže i se možná oprostit od znamení. Jo? Možná to pro někoho z vás bude znamenat i to chvilku nechat třeba karty ladem. Možná i chvilku neposlouchat nějaký moje videa, protože v nich můžete hledat marně odpověď na svou otázku a přitom jediný, co vám může pomoct, je to odpoutání. Odhledání toho řešení. No a naposledy si vytáhneme kartičku. A co myslíte, že nám řekne? Co myslíte, že nám poví? Co bychom tak potřebovali vědět? Co bychom ještě potřebovali vědět? Ano, je to tak. Paráda, takže karty mají smysl pro humor. Tak jo, dobře, no tak takhle to je. Teď co s tím uděláte, přátelé? Když to je na vás. Jak uděláte to odpoutání? Možná budete posílat balón do nebe, možná ho naplníte ten koš, který pod ním visí miliony svých přání, schodíte všechny závaží a necháte ho odlítnout. Co byste mohli ještě udělat? Spálit svoje staré plachty přání, pokud vám leží v šuplíku už 5 roků. Jak byste se ještě mohli odpoutat? Odjet někam, nesetrvávat v té situaci s tím, že vy musíte najít to řešení. Prostě si zbalíte saky, pak i odjedete na 14 dní. A až se vrátíte, tak zjistíte, že to je vyřešený. Co ještě vás napadá? No, mě by to zajímalo, co vás napadá. Takže napište mi do komentářů, pokud vás napadlo něco ještě jiného, jakou techniku třeba používáte. Inspirujte i druhé, kteří se dívají a nezapomeňte mrknout do těch komentářů, jestli tam už náhodou není nějaká odpověď, která by vám třeba pomohla v tom odpoutat se od hledání toho řešení. Tak jo, přátelé, já myslím, že milý výklad na neděli, to bude práce na celý víkend, se zdá. Tak hodně štěstí. Mějte se krásně a krásnou sobotu a neděli. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustu, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Důvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Mm-hmm.